této kategorii byli nominováni. Tereza Kernlová s videoklipem Tepe srdce mý, režie René Majer. Ben Kristoval a videoklip Mine, režie Nima Naimi. Ota Klempíř a Rosa s videoklipem My Life, režie Jan Krejčíř. Kapela Krištof a Inzerát, režie Radek Karko. Mandraže s klipem Mechanik, který režíroval Pavel Sadílek. Cenu MTV v rámci ceremoniálu Český slavík Matone předají režisér loňského klipu Jemi, moderátorka MTV Hana Zajíčková a zpěvák loňské vítězné skupiny Charlie Strait Albert Černý. Dámy a pánové, krásný dobrý večer. My jsme samozřejmě velmi rádi, že... Pardon. My jsme samozřejmě velmi rádi, že MTV je součástí Českého slavíka, protože každý interpret, který se dostane na tuto nejvlivnější hudební stanici světa, samozřejmě už něco znamená, že jo? A my vám děkujeme za všechny vaše hlasy a slibujeme vám, že příští rok pro vás odhalíme nějakého dalšího skvělého interpreta, jakými jsou například Charlie Strait. My si té ceny vážíme s klukama. Máme ji doma, máme ji na poličce. Možná to znáte. A já jsem zvědavý, kdo ji teda získá letos. Jemi tu odpověď už zná. Tak, chvilka napětí. Ladies and gentlemen, the winner in the category MTV Music Video of the Year is Tereza Kernlová. Nádherná chvíle, já moc děkuju, já si té ceny nesmírně vážím. Moc děkuju. V první řadě bych chtěla poděkovat všem svým fanouškům, kteří mají rádi jak mě, tak moji muziku a hlasovali pro Tepe srdce mý, pro klip, který dneska vyhrál. Chtěla bych poděkovat taky Imagine Vision klukům, který točili videoklip a stříhali ho, dělali ho postprodukčně. Taky bych chtěla poděkovat všem ostatním lidem, kteří na klipu pracovali, protože jich bylo hrozně moc, tak je tady nedokážu všechny vyjmenovat. A v neposlední řadě chci moc poděkovat autorovi videoklipu, režisérovi a scénáristovi a nyní už i mému snoubenci Rendovi. Děkuju, lásko, za všechno. Zdravím taky moje rodiče skvělý domů. Díky moc. Děkuju vám.